třeba... Milí oči biskupe. Jdeme vám ses, Ačko. Jako vaši animátoři. Všechno nejlepší. A starý déšť. Boží milosti. Holub má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Hlavně to zdraví. Zvedněme číše. Dostejkli jsme se Tomáši, že ti je 52 let. Kdo by si ale myslel, že jsi starý, ten si trochu splet. Tak si dnešní slavy dendy taky trochu chill. A by ti do dalších let zbylo hodně sil. A ti žádná choroba zákazně nesloží. A pořád tě provází požehnání boží. Ať v neděli na kázání chodí celá Plzeň. Když budeš mít večer slinu, rozdělej si Plzeň. Abys zůstal ve svém srdci vždycky animátor. A na apoštolských cestách neseš rád tě aligátor. Oh yeah!